Takže Salif Hebouse nám se pokusí zhodnotit dnešní zápas. My jsme hráli na jaře po třetí doma a opět jsme nevyhráli. Tentokrát derby se Střešovcema 1-1. Salimku, rychlá odpověď, jak tento zápas viděl. No, tak první poločas jsme určitě krásně prospinkali. To bylo vidět, protože tam nebyl pohyb, byla tam nabídka, nebyl tam... To byl jeden z nejhorších poločasů, co jsem tady. Musím říct, že to byl tristní výkon a zaslouženě jsme ten poločas prohráli krásným gólem Střešovic. To byl fakt nádherný gól, jsme dostali a mohli jsme dostat ještě víc, protože tam nám nefungovalo v zásadě skoro nic. Jo. Takže po poločase jsme si řekli, že takhle by to asi nebylo úplně v pořádku a je potřeba zabojovat. No. Naštěstí tam to David trefil na 1-1 v těch pár minut před koncem, no ale už to bylo pozdě, no, tak zaplať pánbu za téhle situaci, v jaký jsme se dneska nacházeli, tak ten bod je pro nás zlatý, ale myslím si, že ta remíza je asi spravedlivá. Čím si vysvětluješ tak strašný výkon našeho týmu? No, čím se vysvětluji, no tak to má nějaký hlubší kořeny, tak samozřejmě za prvý starší kluci, nevětě přesně, Tomáš, Tomášové, tak měli samozřejmě nějaký problémy zdravotní, to se s nima bohužel furt táhne. No, a samozřejmě pak nám chybě, že vypadl nám pro nás klíčový útočník Urbič, se natáhnul sval na tréninku a pak se vždycky rozpadne taková ta nějaká ta, jako jak bych to řekl, nějaká ta, ten automatický, ten automatismus té hře a tam jsou nějaké věci, které ty kluci jsou zvyklí a ty teď prostě nefungují, protože jinak ty hráče nemáme, teďko, že jsou zranění a hlavně, já to vidím jako hlavní příčinu, vidím tyhle ty věci, kde jednak jsou nedotrénovaní někteří hráči a ty zranění nás pronásledují, ale jako zbytečně jako mlčím, protože ty týmy jsou na tom všichni stejně v tom přeboru. Loni se nám to vyhýbalo, byli jsme v pohodě celou sezonu a to se s tím prostě potácíme skoro od začátku té sezony. No. Minulý týden jsme bez vlastně Tomáše Peší a Tomáše Poláčka porazili Stodolky 7-1. Dneska doma se Střešovcema, kteří jsou na předposledním místě tabulky, trápení a nakonec teda hubená remíza. V čem byl rozdíl v těch dvou zápasech? No tak asi hlavně to bylo v tom, že na těch Stodolkách padly góly, takový slepený, docela poměrně snadně jako. A já si myslím, že jak dostali Stodolky na 3-0, tak vlastně to utkání bylo rozhodnutý. Jo. Myslím, že každý tým, který od nás dostane tadyhle s náma právo 3 góly, tak už to většinou jako položí. Jo. A v tom minulý týden, no, já jsem to viděl vlastně jenom z záznamu, že jsem byl mimo, ale asi zřejmě ty mladší kluci to vzali za pačesy ten minulý týden a odmakali to, odbojovali to. Dneska to bylo, říkám, ten první poločas byl trošku jako profesorský a možná kluci ostatní, ty mladí spolehají na oba Tomáše, kteří evidentně v současné době nejsou úplně zdravotně jakoby top, no to je celý. Jo. Poslední otázka směřuje na vyloučení Martina Čiháka, což je třetí hráč v krátké době vyloučený na jaře. Asi zbytečný zákrok, když už hrál se žlutou kartou. No, tak to věděl asi sám, když už mu to odskočilo na tom terénu, mu to odskočilo a on ušel do toho skluzu, tak už si ten moment věděl, že to je špatně. No. Tak samozřejmě o to mrzí, protože pro nás je to další hráč, který příští terén asi určitě 100% nebude. A to je prostě ten rozdíl oproti minulé sezóně. Jsme prakticky neměli, jestli jsme měli jednu nebo dvě červené karty a teď máme pár utkání, už vlastně třetí. Což taky jako není to, že samozřejmě já jsem zapomněl, že nám chyběl Bláhyč, že jo, to je další hráč, který ze základu, který nám dneska scházel, no, odstál si ten trest a tohle to nás taky oslabuje samozřejmě v té naší tužbě, té obhajobě toho umístění, no, tak teď nezbývá nic jiného, než prostě to hodit za hlavu, pořádně potrénovat, dolečit ty bebíčka a teď nás čeká pěkná série těžkých utkání. Se ukáže, jestli na to máme nebo ne. Salime, děkujeme a budeme držet palce, aby ta série vyšla. Díky moc.